Hezké dopoledne, je 7 minut po 9. hodině a mým hostem je prezident Společnosti pro výzkum historického podzemí, pan Ladislav Lahoda. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Když se řekne historické podzemí, tak to mohou být staré doly, katakomby, kostnice, sklepení, tajné chodby, taky kanalizace, různé vojenské objekty. Kolik stovek podzemních prostor vy jste prolezl? To se asi nedá vůbec spočítat. Abych řekl pravdu, dělám to skoro 40 let. Takže v Čechách jsem byl, zdá se, úplně všude. Pak jsme dělali hodně Slovensko, trochu Polsko a poslední dobou několik let děláme švýcarské podzemí. To je úplně neuvěřitelné, o tom točíme dokumentární filmy. To je skutečně krajina ještě neprobádaná. To je určitě velmi zajímavé téma. My jsme tady proto, abychom mluvili o podzemí a o podzemních prostorech opuštěných, řekněme, sovětskou armádou. Jak vy jste se dostal k průzkumu vlastně tohoto historického podzemí nebo tohoto typu podzemí? No, on to není ani tak průzkum podzemí, jako spíš hledání historie. My jsme samozřejmě v roce 1991, když odcházeli Rusové, tak se vyprávělo mezi lidmi, co všechno v těch vojenských prostorech mají. Raketová sila, desetipatrové podzemní bunkry. Jaderné zbraně. Jaderné zbraně samozřejmě, ale hlavně nás zajímalo z hlediska toho historického podzemí, nás prostě zajímaly ty bunkry. Takže jsme řekli, že začneme jezdit do těch vojenských prostorů, hlavně Rolsko, Milovice, Libavá, Doupov, tyhle ty kraje, ty části, kde se pohybovala ruská vojska a budeme hledat ruské bunkry. A když jsme do té krajiny přijeli, tak to bylo takové zvláštní. Skutečně jste byli třeba v Ralsku 57 kilometrů od Prahy. Liduprázdná krajina, jenom zvěř, nikde nikdo. Za dva dny jsme ušli 40 kilometrů a nepotkali jsme vůbec nikoho. To člověka překvapí nebo zaujme. Bunkrů jsme ze začátku našli strašně málo. Oni je Rusové totiž zasypávali a zamaskovávali. Ale začali jsme nacházet další zajímavé stavby a útvary, o kterých jsme netušili, k čemu by mohli sloužit. Takže vlastně člověk musel začít zkoumat tu armádní minulost, zaponořit se trochu do toho, jenže vemte si rok 1991, nebyl internet. Nebyly mapy, letecké snímky, nebyly mobilní telefony, to si dneska lidi neumí představit. Já jsem si teď chtěla představit právě, jak bez jakékoliv mapy lezete do nějakého podzemního sila, do nějakých nádrží na benzín nebo kdo ví do čeho, aniž byste tušili, kam jdete. Ano, takže musíte opatrně otvírat dveře, třeba by někoho mohlo napadnout, je zaminovat nebo tam dát granát. Nevíte, jestli tam nebude uložený radioaktivní odpad nebo nějaké chemické látky, takže musíte mít detektory, dobrá světla. Opatrně kreslit si mapu, eventuálně pokud je podzemí složité. Omlouvám se, že vstupuju do vaší řeči. Musíte mít taky povolení, nebo ne? Povolení jak kde? Pokud je majitel pozemku, tak samozřejmě majitel pozemku. Jenže když odešli Rusové, ty věci, co oni tady vybudovali, všechny ty bunkry, ty oficiálně neexistovaly, takže nemohli nikomu patřit. Takže nepotřebujete povolení do neexistujících prostor. Do neexistujících nebo dosud neobjevených logicky vám nemá kdo povolení vydat. Hostem Radiožurnálu je dnes prezident Společnosti pro výzkum historického podzemí a s Ladislavem Lahodou se brouzdáme prostorami pod Ralskem. Co byla krycí akce Javor? Krycí akce Javor byla výstavba tří speciálních objektů na našem území, kde měly být uloženy jaderné zbraně. Jenže tenhle ten plán nastal už dávno předtím, než sem Rusové přišli. V podstatě se o uložení jaderných zbraní u nás uvažovalo od roku 1962 a teprve v roce 1965 souhlasila československá strana s tím tedy, že tady Rusům vybudujeme tři sklady, každý z nich je ovšem dvojitý, takže v reálu se jedná o šest skladů, kde budou uloženy pravděpodobně dělostřelecké jaderné náboje a hlavice pro operačně taktické rakety. Ty sklady jsme začali stavět a měly být dokončeny zhruba kolem roku 1968. Jenže ta dohoda pravila, že jakmile budou sklady dokončeny, tak sem přijede speciální sovětská brigáda, která bude si tady ty jaderné zbraně sama hlídat. A naši soudruzi, ač je nemám příliš rád, tak nechtěli, aby tu byly rozmístěny sovětské vojska. Takže zdržovali výstavbu těch skladů. A 21. srpna sem Rusové přišli a dokonce někteří vojenští historici tak lehce připouštějí možnost, že Pražské jaro byla prostě pro ty Rusy jenom záminka, že oni prostě potřebovali tady rozmístit jaderné zbraně a my jsme jim v tom v podstatě bránili.
A to se vlastně hned po srpnu 68 dělo? Ano, okamžitě obsadili tyhle ty objekty, od té doby se tam žádný český voják nedostal. Až do roku 1991. Ty objekty byly poměrně sofistikované. Byly sofistikované, kdyby nebyly vyrabovány a zničeny námi po revoluci, tak by zůstaly v podstatě dodnes. Každý ten objekt měl vydržet přímý zásah atomové bomby o výkonu 3 megatuny. Vešlo se do něj odhadem 80 jaderných hlavic, například do každého toho skladu. A výstavba těch skladů stála zhruba 430 milionů korun československých. To v té době byly veliké peníze. Je pravda, že to stavili české firmy, nebo československé firmy, podle ruských výkresů, a Rusové dodali pouze vnitřní vybavení těch skladů a samozřejmě teoreticky přivezli i ty jaderné zbraně. Co tam bylo konkrétně za jaderné zbraně? Víme to? No, můžeme jenom spekulovat, protože ruské archivy, speciálně archiv GUMO 12, který to měl na starosti, se samozřejmě ještě neotevřely, asi se dlouho neotevřou. Můžeme samozřejmě uvažovat o plánech pro použití Československé lidové armády, která jasně říkala, že například plán z roku 1964 stanovil, pokud zaútočíme na západní Evropu, tak naše československá armáda od Rusů dostane 131 jaderných raket a atomových bomb, aby mohla provést první údaj. A ty zbraně máme dostat do 3 hodin po vyhlášení rozkazu, takže je zcela jasné, že musely být na našem území. A potom zase vycházíme z toho, jaké zbraně jsme měli my k dispozici. To znamená například rakety SCAD. Takže logicky tam musely být jaderné hlavice pro rakety SCAD. Ty mají výkon asi 80 kilotun. Ono v rámci jaderných zbraní je to vlastně málo. Je to 6x tolik než Hiroshima, ale v podstatě jsou 1000x výkonnější jaderné zbraně. Ale 80 kilotun, on si to těžko umí někdo představit. Slovo málo je v tomto případě velmi relativní pojem. Relativní, ale na atomové zbraně je to skutečně málo. Pak by tam mohla být munice pro jaderné houfnice, které jsme též měli v Žamberku ve výzbroji. To byly samohybná děla, která mohla dostřelit do vzdálenosti přes 50 kilometrů a mohla vystřelovat jaderné náboje. Takže Rusové třeba na Hvězdově v Ralsku měli také rakety SCAD a rakety Točka, což jsou trochu méně výkonné rakety. Takže opět v těch skladech Javor musely být hlavice pro tyto zbraně. Pojďme se podívat do Ralska. Mám tady jeden minutový záběr reportáže z roku 2001, který byl tedy natočen 10 let po odsunu vojsk z Československa. A přejdeme přímo k jaderným skladům. Tady jsou 4 vjezdy do vlastních skladišť. Ty jsou kryté posuvnými dveřmi, takže zkusíme nějaké dveře odsunout. I tady záření nebude, to už jsme všechno proměřili, je jenom velmi slabé na podlaze. A vstupujeme přímo do skladů, kde byly jaderné nebo bakteriologické hlavice. Tady na kraji je trezor, v každém tom skladu je obrovská trezorová skříň, jak vidíte nápis dokumentácia. Trezor je prázdný, jak těch trezorů je to několik desítek, těchto obrovských trezorových skříní, některé z nich jsou dodneška zamčené. A dodnes nevíte, co v nich je, nebo už se to ví? Ne, neví se, co v nich je. Prostě otevřít nejdou a dostat z těchto skladů nejdou, pokud nejde proud, nefungují jeřáby. Takže zkusíme teďka zase zavřít ty 10-tunové pancéřové dveře, už se hejbou, vidíte naprosto tiše. Je to 10 let a přesto je to namazané, funkční. Zdá se, že se zavřou. Ladislav Lahoda mluvil právě v téhle reportáži v záběru z roku 2001 z Ralska. Padly tam 2 velmi zajímavé teorie, nebo já nevím, jestli jsou to spekulace. Ta první bakteriologické hlavice zbraně a ta druhá trezory, které dodnes nejdou otevřít. Bakteriologické hlavice, to byla samozřejmě tehdy teorie a poté, co se začaly zvolna otvírat naše archivy až po roce 2001, tak je, dá se říct, 100% jisté, že chemické a bakteriologické zbraně tady Rusové nerozmístili. Stačily pravděpodobně ty jaderné. A co bylo v těch trezorech? Ty trezory později jakýsi vylupovači kovů otevřeli a byly tam v podstatě nepodstatné dokumenty, takové technické výkresy, ale samozřejmě, co se týče jaderných hlavic, tak ty trezory, co se týkají přímo počtu hlavic v tom jednotlivém skladu, ty byly samozřejmě prázdné.
Zajímalo by mě, s jakým vybavením člověk nadšenec po tom roce 90 do takových prostor vstupuje. Jde tam s dozimetrem, s detektorem záření nebo jenom s vírou a modlitbou, aby se mu nic nestalo? S vírou a modlitbou nemůžete prozkoumávat historické podzemí, to byste dlouho asi nepřežili. Samozřejmě dozimetr jsme tenkrát někde koupili v nějakém začínajícím army shopu, tenkrát po armádě toho byla spousta a bez něj v podstatě do těchto bunkrů jsme nikdy nechodili. Pak právě proto, že byly obavy z těch chemických zbraní, tak jsme měli detektory, obyčejné takové ty trubičky na fosgen, iperit, kyanovodík. A je zajímavé, že občas ty trubičky něco malinko ukazovaly, ale logicky to nebylo z těch chemických zbraní, ale například byly testovací soupravy na chemické zbraně, které obsahovaly malé množství těch jedů. A ty se tak různě povalovaly v těch vojenských prostorech. Někde jsme jich našli i tuny. A kdyby se to sečetlo, tak v nich těch bojových látek bylo hodně v těch soupravičkách zkušebních. Ale musíte mít samozřejmě dobré světlo. Přilbu na hlavu, protože nikdy se nevíte, o co se praštíte. Nikdy nevíte, kam spadnete asi, ne? No, musíte zase počítat s tím, že historické podzemí stavěli lidé. To nejsou jeskyně. Čili stavěli to lidé tak, aby se tam lidé mohli pohybovat. Takže těžko počítat s nějakými padacími dveřmi nebo nějakým zákeřným tím, jenže bývá rezavé zábradlí. Někdy se můžou zaseknout dveře a nedostanete se ven. Je prostě spousta možností, co se vám tam může stát. Může tam být ne plyn, ale nedýchatelný vzduch. Velmi často se v pozdějších letech pak stávalo, že do těchto bunkrů lezli různí bezdomovci, pálili tam kabely, aby mohli prodávat měď do šrotu. Jenže když pálíte kabely, vzniká fosgen. A ten v tom podzemí zůstává. Oni měli štěstí, že to přežili, ale ty výpary tam samozřejmě v tom podzemí zůstanou. Saze spaly neuvěřitelné věci. Potom Rusové nechtěli odvážet své odpadky. Naftu přebytečnou nikdy vylévali. Házeli právě do podzemních bunkrů. Tím se myslí i například zbytky z kuchyně, což ovšem za několik týdnů je příšerně kontaminované místo. Jo, různě to zahrabávali, prostě proč by si to vozili do Ruska, že? V některých těch místech jsou i automatické hasicí stanice, které jsou schopny v nějakou krizovou chvíli zaplnit celou továrnu CO2. To bylo třeba ve skladech pohonných hmot. Ano, tam byly v podstatě stanice, které při požáru vypustí kysličník uhličitý do celého prostoru a ještě pomocí závaží se zabouchnou všechny dveře. A do toho jste v klidu šli, nebo jste tam vlezli? A teprve potom jste zjistili, co tam všechno je. No ve chvíli, kdy vejdete a za dveřmi je hasící stanice a kysličník uhličitý, tak už automaticky poznáte asi, že tam bude něco hořlavého. A dveře nezavíráte. Cítíte naftu, cítíte benzín, takže dveře samozřejmě zablokujete. Nemáte s sebou nic, co by mohlo vyvolat výbuch a požár, což byl třeba v 90. letech problém. Byly takové ty komunistické svítilny baterky. To všechno, když zapnete, vypnete, vzniká jiskra. Neexistovaly nevýbušné lampy, to měli snad možná hasiči. Takže byly i místa, kde jsme si svítili takzvanýma chemickýma trubičkama, takovým tím chemickým světlem, které jediné má jistotu, že nedokáže udělat oheň. Takže i na takové věci musíte myslet, když jdete do podzemí. Jak člověk ví, kam v tom podzemí má jít? To neví. Tam jsou prostě stovky. Někdy i kilometry chodeb, ano. No. Jdete, kreslíte si plánek, usuzujete, na co ty chodby byly. A tady jde právě o to, když těch podzemí prolezete stovky, nejenom u nás, ale i v cizině. A všechny ty vojenské objekty jsou si strašně podobné, oni jsou praktické. Takže vlastně čím víc máte zkušeností, tím je to vlastně bezpečnější. Takže jistá logika v tom je. Někdy i na první pohled už poznáte, na co ten bunkr nebo na co ty chodby mohly sloužit. Je pravda, že u nás byly zásoby na sedmidenní válku světovou? Bavíme se tedy o pohonných hmotách? Teoreticky, ale to byl jeden jediný sklad, o kterém jsme tenkrát hovořili. Který Čili to byl? V tom skladu byly zásoby na sedm dnů pohybu našich vojsk. Před 50 lety vpadly do Československa Rusové a nepřijeli s prázdnou. S Ladislavem Lahodou mluvím o tom, co bylo v podzemním Ralsku. Vy jste řekl, že jste vlastně původně v Ralsku šli hledat bunkry. Kdybych se do nějakého takového nakonec dostala, co bych tam viděla zajímavého? No, nejdřív byste je musela najít, protože v Ralsku se vlastně dosud žádný pořádný velký velitelský bunkr nenašel, ač je zcela jasné, že tam musel být. Našli se ve všech ostatních vojenských prostorech, takže předpokládejme, že by se našel i ten v Ralsku, jak by asi tak vypadal. Můžu to popsat třeba na příkladu Mordové rokle.
To je takové zvláštní místo, pochmurným názvem, ovšem ten už je tam asi 200 let, ten název. To je místo, kde se Rusové rozhodli postavit si kombinované velitelské stanoviště letectva a protivzdušné obrany střední skupiny vojsk. Čili v podstatě obrovský bunkr. A oni to udělali jednoduše, aby nemuseli kopat do země, tak postavili v podstatě vedle sebe tři letecké úly, takové ty betonové úkryty letadel, prodloužili je, postavili v nich patra a celkem 172 místností. A to celé zasypali hlínou, samozřejmě. Takže teď si představte, že sice jste jakoby nad zemí, ale jste v kopečku umělém, kde je tma. Jsou tam stovky pancéřových dveří, schodiště nahoru dolů. Samozřejmě schodiště stavili sovětští vojáci, takže každý schod je jinak vysoký, například taková zajímavost. A teď procházíte, jsou tam diesel agregáty, velitelské sály, telefonní ústředny, samozřejmě relejové, aby vydrželi po jaderné výbuchu fungovat. Na to byla technologie speciální. Jsou tam různé mapy, navijáky z tisíce kilometrů kabelů, spousty tlakových lahví, protože tenhle objekt byl tak důležitý, že v podstatě neměl filtr ventilaci. On v případě jaderné války by se uzavřel před okolním světem a fungoval by na zásoby vzduchu, které měli uvnitř schované. To byl bunkr třeba v Milovicích, ale na Doupově měli Rusové jeden ze svých nejdůležitějších bunkrů u nás. Jmenovalo se to, krycí název byl Velký Hlavákov a bylo to vlastně velitelství 22. československé armády, která nikdy neexistovala. Omlouvám se, že vstupuju do vaší řeči. Kdyby se řídila jaderná válka z našeho území, ano, řídila by se z Velkého Hlavákova? Ano, určitě z Velkého Hlavákova. To byl, jak jsem říkal, velitelství 22. armády, která měla vlastně vzniknout až za války a tvořila by jak naše armáda, tak vlastně střední skupina sovětských vojsk. Je zcela jasné, že bychom útočili my, protože kdybyste potřebovali obranný bunkr, tak ho nedáte k západním hranicím. Například za druhé světové války naše velitelství bylo u Vyškova proti Hitlerovi, kdežto jaksi tady Rusové měli velitelství na západní hranici, takže bylo zcela jasné, že bude spíše útočné. Ten bunkr je obrovský, skutečně obrovský. My jsme kdysi tam dělali plány toho bunkru pro vojenské lesy, kterým ten pozemek patřil. Ten bunkr postavili Rusové tajně v noci, tak aby to naše armáda nevěděla, ačkoliv v tom prostoru pobývala i naše armáda. A bunkr se vlastně našel až po odchodu Rusů. Je obrovský, jsou to stovky metrů tunelů velikosti v podstatě i pražského metra. Takové obrovské tunely. Mělo to 87 pancéřových dveří, 6 podzemních elektráren, nádrž na 45 000 litrů vody a nádrž na vodku. Cože? Ano, nádrž na vodku. A na kolik litrů, jestli mohu být tak směla? Nevím teďka přesně, protože to tam nebylo napsáno, ale odhaduju to na několik tisíc litrů. Já myslím, že jsme teď možná vzbudili u někoho zvědavost. Do takového objektu se asi člověk už nedostane. Ne, ten objekt už dneska neexistuje. Byl zasypán? Byl nejdříve vykraden a potom zasypán. Ačkoliv se stále nachází na území vojenského prostoru, tak prostě byl blízko hranic toho vojenského prostoru a pořád do něj někdo lezl. Martin se ptá, který z těch objektů, o kterých mluvíme, je dnes veřejně dostupný a bezpečný? Veřejně dostupný ze všech 6 jaderných skladů, tedy typu Javor, ono u nás bylo ještě více jaderných skladů a těžších jaderných zbraní, o kterých se tak nějak moc nehovoří. Takže jediný vlastně Javor zachovalý tady u nás můžeme vidět na Brdech. Míšov Borovno, stará se u něj nadace Železná opona, mají tam velmi pěkně udělané muzeum v jednom tom skladu a tam je možno se u těch jaderných zbraní dovědět skutečně hodně o celé té koncepci, o tom, co se tu skladovalo, kde tu co bylo a podobně. Také ovšem samozřejmě vycházejí z otevřených zdrojů, nemají úplně všechny informace. Velmi často je tam otevřeno a skutečně ten sklad je možno vidět, dá se říct, v původním stavu, ale počítat s tím, že je to muzeum, takže je tam spousta exponátů. Kdežto pro hodně zatvrzelé zájemce dokážou občas otevřít ten druhý sklad. Jak jsem říkal, ty sklady jsou vždycky dvojice. Tak oni tam mají ten druhý a ten je skutečně netknutý v tom syrovém původním stavu, kde skutečně není nic navíc ani nic nechybí.
Přemýšlí člověk o tom, jak málo chybělo k válce, když se vlastně dostane hned po tom 90. roce do těchto prostor? A ještě nemá ty informace? No, ty informace nemá, jenže když ty sklady najdete, tak je zcela jasné, že to nejsou obyčejné muniční sklady. Takže vám prostě dojde, že buď jsou to sklady chemických nebo radioaktivních zbraní. Pak si zase říkáte, když procházíte tím skladem, jak to tam fungovalo, jak to bylo zabezpečeno. Sklad, dá se říct, supermoderní, vybavený všecko. Pak vylezete ven. Hlídali ho vojáci v okopech, po kolena ve vodě, v dřevěných zemlянkách. Rezavý osnatý drát, kulometná hnízda, v podstatě nesplňující ani jako v kategorii druhé světové války. Čili na jednu stranu vidíte to, že tu byly strašně výkonné zbraně a na druhé straně vidíte ty, dá se říct, obyčejné sovětské vojáky určené k tomu, aby padly jako potrava jaderných zbraní při prvním útoku. Dá se říct mnohdy primitivních vojáků, kteří se o to všechno měli starat. Takže je to takový paradox. Víme, jak vypadali důstojníci naší armády. Kdyby válka vypukla odpoledne nebo o víkendu, to by bylo neštěstí. Všichni důstojníci byli buď doma nebo v hospodě. Víte, jak to myslím? Takže když víme, jak to fungovalo v naší armádě, nedělám si iluze, že ve střední skupině vojsk to fungovalo trochu jinak. I výpovědi samozřejmě českých lidí, co bydleli a obchodovali s těmi Rusy, tak prostě chybička se může stát. Viz případ Černobylu a další. U jaderných zbraní je samozřejmě předpoklad, že u nich pracovali aspoň ti lépe vybavení a inteligentní vojáci, ale chyba se prostě stát může vždycky. A jedna jaderná zbraň, skutečně jeden náhodný výbuch může rozpoutat válku. Vy jste mluvil poměrně sofistikovaně o tom, jak silné byly ty zbraně, které tady byly. A kde všude byly? Odkud to víte? V podstatě už teďka z otevřených zdrojů, ale jak říkám, do roku 2000 nevěděl nikdo nic. Otvírají se naše archivy. Naše archivy se otvírají, ty dokumenty jsou odtajněné, vojenští historici se v tom dost přebírají. Otázka je, jestli někoho tohleto zajímá příliš. Zvláštní na tom je, že spousta těch dokumentů je psána rusky, ačkoliv je psali naši generálové, ale jsou psány v ruštině. Pak jsou přísně tajné dokumenty, které nesmí být napsány na stroji, musí být psány rukou, musí existovat v jediném exempláři a může o nich vědět pouze 10 žijících osob. Například. Má to nějaký důvod? Jsou takové dokumenty, viděl jsem, mám kopie například. To bylo právě třeba ten plán pro použití naší armády pro případ jaderné války. A další, ale takové dokumenty se v podstatě válily někde v trezoru, kde si na ministerstvu obrany a našly se třeba až 12 let po odchodu Rusů. Protože nikoho nenapadlo, že takový počmárený rukou počmárený papír může být důležitý. Jakub se ptá, rád bych se zeptal, zda existuje nějaké podzemí v bývalé raketové základně Klondike na Stožci nedaleko Dobříše? Klondike byla klasická základna protivzdušné obrany Československa, která byla řízena z Drnova a z velikého krásného podzemního bunkru, který je mimochodem také zpřístupněný veřejnosti. Takže tam je o Klondike se možno dovědět hodně. Nicméně tam byly v podstatě jenom úkryty raket a úkryty pro posádku a pro ty ovládací vozidla. Čili v podstatě jsou to takové, dá se říct, polopodzemní garáže. Žádné významné podzemí tam není. Byli jsme v Ralsku, byli jsme v oblasti 51, ve všech možných místech jsme se pohybovali, ale to je jenom část toho, co viděláte a co se týče historického podzemí v Česku viděl. Jak významná je část, tahle ta část vašeho koníčka, vaší práce? Ale ona ta vojenská je v podstatě zpočátku nebyla tak významná. Samozřejmě nás zajímaly spíše ty tajné chodby, sklepy, staré doly a hodně se vyprávělo o podzemních továrnách z druhé světové války. To je taková zvláštní oblast. Těch u nás bylo hodně. A pak jsme si říkali, nějaký ty Rusové, tak to budou takových pár obyčejných bunkrů a v podstatě to zdokumentujeme a necháme toho. Jenže jsme vlastně zjistili, že tato nejmladší historie vlastně mizí úplně nejdřív. My paradoxně nacházíme tady v podzemí daleko víc toho po německé armádě než po ruské. Ono se řeklo, Rusové odešli, všichni jsme rádi, že odešli a všechno, co tady zůstalo, po nich zničíme, rozkrademe, zbouráme, zasypáme, aby se na to tak nějak zapomnělo. A tu historii nestihl vlastně nikdo zdokumentovat. Ty bunkry v původním stavu nemá nikdo nafocené.
Nevíme, jak to tam vlastně vypadalo těsně po odchodu Rusů. V podstatě se první, kdo je našel, byli různí sběrači kovů, kteří je začali rabovat. Že jo? Takže my jsme paradoxně se museli pustit do těch vojenských prostorů a věnovat se jim dlouho, protože nám mizeli pod rukama. A dneska už skoro nic neexistuje, kromě těch několika málo muzeí. Kdežto podzemí po Němcích nám tady jakž tak ještě zůstává a samozřejmě ty starší, několik let staré, nebo několik set let staré štoly, doly a podobně, ty to zůstanou ještě pár tisíc let, takže na ty nemusíme tolik spěchat. Je to tak, že Rusové sami po sobě zasypávali některé ty bunkry a zahlazovali některé věci? Některé zasypali pravděpodobně z důvodu, aby se nevidělo, kde všude je měli nebo jak byly velké, ze strategických důvodů, že aby samozřejmě Amerika a NATO nevědělo, co tu všechno měli. Leckere ty bunkry ovšem zasypali lesáci. Hned po odchodu Rusů se jim totiž stávalo, že do těch bunkrů jim padala zvěř. Takže prostě vzali buldozery a ty bunkry zasypali a dneska už si nepamatují, kde to bylo. Takže dneska při sázení stromků se prostě zase tyhle bunkry znova objevují. Jaroslav píše, prosím, co bylo za studené války ve vojenském objektu Starý Ples u Jaroměře? Abych pravdu řekl, tak tam jsem nebyl, musel bych se podívat do svého archivu, takže v hlavě tohle to nemám. Já si jaksi pamatuju jenom to, kde jsem osobně byl. No, já měl pocit, že jste byl osobně skoro všude, ale... Skoro všude těch objektů jsou fakticky stovky. Samozřejmě, tady mám na stole před sebou seznam všech vojenských posádek a všech bunkrů, ale trvalo by asi 5 minut, než bych to v tom dohledal. Ale ta Jaroměř mi něco říká. Je tady několik otázek lidí, kteří se podívali na vaše stránky, viděli vaše fotografie. Tady jeden za všechny. Čím si pan Lahoda v podzemních prostorách svítí a čím fotí, že dělá tak úžasné fotky? No, úžasné fotky udělat. Samozřejmě zpočátku se svítilo fotobleskama. Jenže, abyste udělali pořádný snímek, nesmíte mít blesk na fotoaparátu. Musíte svítit několika blesky z několika různých stran a problém je tedy ty blesky synchronizovat. Zpočátku byl problém, nebo se to řešilo tak, že několik kolegů jeskynářů se rozestavilo, vy jste si postavili fotoaparát, otevřeli ho na B a oni bleskli. Ale výsledek jste se dověděli za několik týdnů, až vám vyvolali diapozitivy. Že? Samozřejmě pak jsme svítili halogenama, jenže bylo to těžké. A v poslední době v podstatě už i na fotografování používám výkonné LED diody, ovšem samozřejmě kvalitní vojenská světla, která mají barvu denního světla, kterými si nasvěcujeme podzemí, když tam natáčíme dokumentární filmy. A v podstatě ta světla jsou tak výkonná, že můžete fotografovat fotoaparátem z ruky. Ale gro toho není to fotografování. Gro toho všeho je, kam dát ty světla. Skutečně já prostě přijdu do toho podzemí, rozhlédnu se, usoudím, kam rozmístit ty světla. Obvykle se mi to na první pokus teď už tak nějak po těch 40 letech povede. Ale tam jde o to zachytit vlastně to podzemí. To znamená, boční světla vám zdůrazní stíny. Protisvětlo vám zdůrazní, že je tam vlhko, že tam kape voda, že ty stěny jsou mokré. I je tam takový ten opar ve vzduchu, že cítíte, že je tam vlhkost a zima. A to musíte na té fotografii vlastně dokázat těm lidem předat. Když si prostě dáte blesk na foťák, tak tam bude prostě jakási chodba vedoucí někam a vzadu bude tma. A neřekne to nikomu nic. Takže rozmístění světel vlastně zdůrazní podstatu toho podzemí. Hostem Radiožurnálu byl dnes Ladislav Lahoda. Pohybovali jsme se v historickém podzemí. Probrali jsme jenom jednu kapitolu, tak doufám, že všechny ty velmi krátce. Tak doufám, že některé ty ostatní si zase necháme na příště. Děkuju za náhled do těchto otevřených dveří a ať se vám daří. Ano, také děkuji za pozvání. Lucie Výborná přeje hezký den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.